Ještě před začátkem nezapomeň dát like, sdílet video a začít sledovat můj Instagram. Instagram máte v popisku videa, děkuju. Tentokrát já vyhraju. Tak pojď. Já ti fakt věřím. Já moc ne. No. Hele, ohledně té výhry. Co tady schovám na pomátku? Co je malý, vole? Počkej. Mňam-mňam? Nebude mňam-mňam. Já nechci mňam-mňam. Mňam-mňam. Tak mňam-mňam. Mňam-mňam. Já teď chci udělat ham, ale ty bys udělal mňam. Já nechci. Mňam. Nechci. Pojď mňam. Jo, tak ham. Mňam za ham. Mňam. To byla pěkně špatná volba. Já věřím svému taktickému rozpoložení. No pojď, to bylo krutý. Že? A teď nebudeš vědět. Dobře. Co teď jako podle sebe chceš udělat? No nic neuděláš. Já už jsem to udělal. Píči. Am. Jom. Hele, teoreticky. No pojď. Jom. Ty můžeš normální. No. A teď jsem na koni, debile. Netušíš. Já tuším mňam. Přesně. Ty netušíš. Ty kurva! Ale víš co? Já jsem o krok napřed. Mňam. Debile. No, nebude. Dobrý, nebude. Co by bylo jako? Tak já nevím. Já... Ne, já jsem kokot! Já jsem kokot! Mňam. Ham. Počkej, ty jsi mi vyžral, krále. Ty socko! Musíme s královnou do údolí úst. Nebude tak ham, ne? Popereme se. Ne, to nebude mňam, ne? Mňam. Počkej, ty můžeš mňam? Mňam, mňam. A dokonce můžu i ham. Jsi posral, ne? Tak Jamesy, tohle jsem fakt nečekal. Mňam. Ta hra nabírá úplně jiné obrat. Ty debile. Mňamy. Mňamy. Velký mňamka, mňamka, mňamka. Já nechci mňamku. Mňamička. Co, to jsou papánky? Ty jo. No dej si. Bude ňam. Já nemůžu. Já nemůžu. Dej si ňam. Já nechci už. Dej si ňamy. To je malý vlek, kam běžíme? Kurva. Já věřím ve svou techniku. No, tak technika je v píči. Ňom. Ňom. Dobrý, no. Pomalu listě, vole. Já to už já jsem píči. Remíze zase, vole. Ah! U mě na tom už serala tady v tom celkem, že zaprvé ti to ukazuje, jakože, že nemůžeš hrát, když jakoby bys prohrál vlastně dalším tahem. A že to dá remízu prostě po tom, vole, co jsi na nacpaný v rohu. Dám ještě jednu. A to, oni jsou nahazený random, ty postavičky. No, to se si bílej. Bílý vpřed, tak to má být. Tím si, že ještě nikdo jako nezakázal šachy, jakože, že je prostě bílej vepředu. Počkej! Kolikem popkám tady, jako si očal, ty debile! Ty kudu, přávám, ty vole. Ty si dáváš do nosu. Musíš říkám, Petr, co je? Že mě jako nechal se takhle ládovat. Prase. Mňam. Mňam. Mňam, mňam. Mm. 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 Mňam. Mňam. Oko za oko. Zub za zub. Mm. Mm. Tak jako teoreticky. Bys nemusel, ne, spopat. Cože? Počkej. Co jsi udělal? Kretene, proč já neužívám? Debile. Debile. Jo. Na chvíli zavřít oči. Šup. Pane inženýre, co bude? Pan Důvtip jméno mé. Vystrašil jsem ho, blbečka. Šupit to presto zpátky do klece, vole. Já si prdel. Mňamy. Haha, debile. Tak co? Nic.
pohodě. Počkej. To mi nějak nevychádza. Co pak? On se bojí. Hodně. Tak jako samozřejmě mám menší námitky. K čemu zase? Okolnímu zdraví. To neznám. No, to mi je jasný, že ty to neznáš. Kuchní zdraví, tyhle, co to je? Mňam. Dobrý byl. Doufám, že ti chutnal, ty sráči. Moc. On si chce pochutnat na dalším koníkovi, ten zmrt. Vůbec. Hej, počkej, co tady ty chvaty má, ty vole? To je mladý. Vyskakuje si. Ale tady dva dny, ty vole, už takhle jako vyskakuje. Mňam. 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 A chci já. A teď mňam. Já nechci. Přemýšlím mňam, no, ale já tak či tak, když udělám mňam, tak ty uděláš hám. Mňam. Cítím se v úzkých. Jako hodně. Jakože málo to fakt není. Mňam. Teoreticky teď mi nemůžeš dát hám, ne? Teoreticky? A co prakticky? Já tím si přemýšlel. Prakticky jdu do hajzlu maximálně tak. Mňamí. Hámy ne papíny? Chtěl jsi jako koukat na ten čas, jo, nebo jako... Jam. Počkej. Dobrá večer. Ty káre. Ham. Ham. Jako teď zase budu trošku teoretizovat, jo. No máš na tom ani ne minutku, jo, takže pojď. Musíš to zrealizovat. Uděláme haminy, potom zase papiny. Přesně, ham. Jebe? Počkej, ne, to jsem nechtěl. Jsi úplně koumáky, koukám. To já nechtěl. Fakt ne? Ne, fakt ne. Mě nevychádza. Já bych se torci a to. Mít postarat tady u toho kcípáka. Uděláme haminy, potom zase papiny. Já jsem prostě v píči. Co to bylo, kámo? Čas. Ty debile. Tak mi to sněz. Tak pojď je naveň. Kurva. Nedostaneš mi. Dostanu na čas. Bílý vyhrál, kurva. To jsem já. Hoži. Dobrý, no, asi nejlepší, vole. Jsi průměrný hráč. Průměrný hráč v extralize hraní šachů. Poletý.